A vám se zdá, že něco pro to děláte, ale to už by asi stačilo, protože to už je silnek. Naopak, pokračuj. Jen do nás. Takže není to tak, že to jako... V určité etapě, dobré, zase, aby to bylo dobře pochopené, v určité etapě je dobře, že ten člověk si myslí, že proto dělá hodně. Neskončí na psychiatrii. Jo, je to taková pomůcka pro mentálno. Co všechno pro to dělám? A pak přichází vlastně, no ale ono to odpadává opravdu samo. Najednou zjistíte, že to, co jste předtím dělali, třeba to čištění, nebo to odprogramovávání, nebo různé jiné techniky, najednou už se něčemu do toho nechce. Vy řeknete, mně se do toho nechce, ale to není. Vy jste pořád jenom ten pozorovatel, vy jste pořád jenom ten, který si to všechno uvědomuje, jenom se s tím ztotožňujete. A to patří k tomu vývoji té mysli. Ale děje se to samo, na základě principu, jak jsme dneska hovořili. Vy proto neděláte vůbec nic. Vy jste pořád jenom tichý svědek všeho. Jde jenom o to, že toho nejste si vědomí. To je všechno. A ztotožňujete se být s jakýmkoliv programem, třeba i s tím, že dnes tolikrát jsem se uvědomil. To je ztotožnění. Teď, jak jsi to tak jako říkala, tak mě by naskočilo, jakože vlastně nikdo, jako nikdo. Však o tom to je. Ani ne já jsem nikdo, ale prostě úplně naskočil nikdo. Abyste mohli být vším, tak je potřeba, abyste se stali nikým. Nikdo. Aby ta sklenice byla prázdná. Ale má to tu všechno své místo. To znamená, že v podstatě nic neovlivním? No, v konečném důsledku ano. Jenom si to myslíte. A s tím se ztotožňujete. Mysl si to myslí, je tam nějaký program a vy se s tím ztotožňujete. Vy akorát něco ovlivníte a to, že s čím se ztotožníte v mysli, tak ten příběh se podle toho odvíjí. Ale to vám proto zrcadlí, jak je to důmyslné. Ta situace vám proto, byť nepříjemná, většinou nepříjemná vás zastaví. Proto vlastně je toto zrcadlení, ta situace vám proto zrcadlí vaše nastavení, neboli vaše ztotožnění s čímkoliv, aby vás v podstatě ta navigace zastavila. Protože vy, když si myslíte, že uděláte chybu, tak vy jste neudělali chybu. Ale jakmile si ji myslíte a ztotožníte se s tím, tak už ta chyba běží. Ten program chyby je aktivovaný. Tak, ten program chyby je aktivovaný. Chyba je taky jenom program. Je to výmysl. Jak to, že neříkáte, že v přírodě je chyba, že ty to listí žloutne opadává, že je chyba, že ten mraven... Mravenci řeknete, kde to jdeš, to je chyba, máš i na druhou stranu. A říkají to taky. S tím se mi to stává. Prosím. Prosím. Že s tím místím se mi to stává. Ale to je o tobě. A to zahrade. Jakmile se ztotožníte, jakmile se ztotožníte s programem, že to ovlivňujete, tak aktivujete program ovlivňování, jenom v tom to je. Proto se vám říká, že pak ten život plyne. To je synchronizace, to do sebe všechno zapadá. Ne podle představ, tam není žádná představa, jak ten příběh má vypadat. To je dobrodružství života.